Pokud číslo je... Paste. Píše, připoutejte se prosím. Jo. Pičo. Tak tak tady tím sebe ještě nelítal v tom. To skrví, jak ho zabiju. No to ono. Vy jste si jenom projeli. Pane Fiji čekal a pak tam normálně najel a z auta jsme to vystříleli. No spíš ono. No spíš ono. Tak když on měl samopal. Mně to nejde z auta samopal dát. Chceš mít SMGčko. Jakže? Normálně takovouto krátkou uzinu. No tak to nemám, že u sebe. Dívaj, neporadně. Vlastně padá, bych si mohl skočit. Možná. Tam se dává do chvíli. Maluje. Hezky. Vykupuje motor, vole. Já. Ty vole. Dobře on, ty vole. Tady naložíme trávu a letíme do El Paso. El Paso. Jo hovno, pičo! Králo, co to je? Já dostal. To v piči, že jo, nám zničili tu, nám zničili letadlo, že jo? To asi nevyřešil, kluk. To ne. Pokus číslo 2. Ti řekneme, až tam bude čistý. To nespadl do té doby, jo. To vidět. Jo. Tady furt naplno. Ty jste v tunelu, jo? Jo. Prosím tě, hlavně se sem nespoužil na spod. Vy jste dobře postříhali příklad vlastně. Ten vole, já ho rozsekám, vole. Pokus číslo 3. A když ho jako použiješ, tak si ho pak učíš znovu koupit, nebo ho máš? Máš ho furt, jo. Pokus číslo 4.
Ale nebudu spěchat, protože mohu o tom. A zase trošku dopředu, aby to nespadlo. To doufám, že už nespadlo. Já jsem nevěděl ten stožár, ale že tam je takový. Do piče. Máme turbulence. To nechám tak volně padat to letadlo, na ně přidávám půjdu. Ale to se může vyskočit, jestli chce. Jsme tady. To je za hru. Ty píčo. To je moc, ty vole. To je mrtvej. Nejseš mrtvej, co ještě? Marty, on to byl. Toč nás ubará. OK, čisto. Takže můžu, jo? Jo. Tak já se otočím a jdu na to. To jsem já, nechci po mně. Ups, sorry. Jde maso za auta, ale. Já se otočím a jdu na to. Hajzu. Teď mě držte palce, jak to nevybouchne, jo? Vidím objekt. Krásná práce. Ano. Co se střílej do bytí, vole. A máme to! Nádhera.